do něj narveme tu slaninu, aby měl chuť se vypáchnout. To nemám strach. Přinesem mi půl kila. Posledně to ani nesežral. Bacha, posledně byl krátce po operaci. Měl přece něco s pajšlem. Takovýhle funkci. Nemáš ne nějaký pajšl na rok. Ale jestli z něj tu bunku vytáčíš, tak si tam do hvězda. Protože netají prý nemají ani korun. Je to prdele, Peťo. Peněz je dohom. Jenom si u ně musí umět žít. Jistě. Je to jen věc diplomacie. Moje řeč. Šel nahoru. Teď přijel, to byl hol. Svině. Dejte mi půlku chleba, kilo cibule. Slyšel jsi nějakou ženskou. Alebo aspoň rozkrok. Hezký rozkrok. Jaký pokrok. Skočím za Marii. Myslíš, že bys do Marie prvněj, která pro vůbec udělala? Jo, ona je svatá. Zkusíme to nějak zařídit. Víme, jen tak. Máš
Ty vole, proč vole? To je všechno, co všechno je na blbě. Dobrý večer, jsem v druhu tajemníku.